Milí studenti, dnes se dostáváme k časovým smyčkám. Naším úkolem tedy bude zpozdit vlastně program toho procesoru PIC 12F508 o definovaný počet instrukčních cyklů. Uvědomme si, že tím definovaným počtem nesmí být nekonečno. To by vlastně ta smyčka trvala nekonečně dlouho a nikdy bychom z ní nevyskočili, tudíž ten program by nám nefungoval. Musíme si ale uvědomit dvě věci. Procesor pracuje v instrukčních cyklech. Ty se odvíjí od jeho taktování. A my vnímáme čas. Čili v tuto chvíli je vlastně pro nás důležitá doba výpočtu jednoho instrukčního cyklu a následně tedy, když budu znát dobu trvání jednoho instrukčního cyklu, tak můžu určit, jakou dobu bude trvat 10, 100, milion instrukčních cyklů. Tady neplatí žádný univerzální vzorec. Každý procesor je konstruovaný jinak. Víte dokonce, že existují procesory s kompletní instrukční sadou, s redukovanou instrukční sadou. A tady právě narážíme na výhodu té redukované instrukční sady. Obecně se dá říct, že procesory s redukovanou instrukční sadou mají zase až na určité výjimky pro všechny instrukce shodnou dobu jejich výkonu, to znamená dobu jednoho instrukčního cyklu. A konkrétně pro PIC 12F508, pro jiný procesor tento vzorec použít nemůžeme, platí, že doba jednoho instrukčního cyklu je rovna 4 periodám toho taktovacího oscilátoru. Uvědomte si, že tady musím vycházet z periody, protože počítám vlastně dobu trvání jednoho instrukčního cyklu. Já už jsem to sem nenapsal, tady si můžete představit doba trvání jednoho instrukčního cyklu. Tak, v elektrotechnice velmi často pracujeme s frekvencí, to znamená periodu oscilátoru musíte určit z frekvence. Předpokládám, že znáte vztah mezi frekvencí a periodou. Kdo trošku zapomněl, tak tady je obecný vzorec. F se rovná 1/T, respektive T se tedy rovná 1/F. Takže my nejčastěji používáme vnitřní taktování, kdy máme tedy oscilátor nastavený na 4 MHz. Pokud byste tady správně počítali, tak potom vlastně ta perioda oscilátoru je žádná celá 25 mikrosekund. Po vynásobení 4 dostanu, že pouze při tomto taktování jeden instrukční cyklus trvá 1 mikrosekundu, což je docela hezký přepočet, takže pouze u PIC 12F508 a 4 MHz můžu vzít jeden instrukční cyklus rovno 1 mikrosekundě. Tak, a teď už se podívejme na to, jak vyrobíme ta definovaná zpoždění. V některých případech chceme zpoždění velmi krátká, to znamená zpoždění, která trvají řádově mikrosekundy. Příkladem by bylo vygenerování třeba zapalovacího impulzu pro tyristor. Tam nám jde vlastně o to nastavit napětí, nastavit tedy logickou jedničku, chvilinku počkat a nastavit logickou nulu. A tady ta chvilinka bývá podle typu tyristoru, řekněme, od 2 do nějakých 10 mikrosekund. Pokud chceme takto velmi krátká zpoždění, tak můžeme s výhodou využít takzvané prázdné instrukce NOP. Jak už název napovídá, tak instrukce NOP je prázdná, nic nedělá, to znamená, ten hardware toho procesoru nic nezmění, nic nepřepíše, nic nesečte, tudíž ani ta instrukce nepotřebuje operand, pouze, zjednodušeně řečeno, trvá, čili zabije čas. Takže pokud budu chtět vygenerovat impuls, řekněme 4 mikrosekundy, respektive zpoždění 4 mikrosekundy, tak tady mi běží program, zde bych si nastavil daný výstup na logickou jedničku, udělal bych NOP, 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 NOP a tady bych vlastně ten výstup nastavil na logickou nulu instrukcí BCF, to už jsme tady dělali.
Takže tímto velmi jednoduchým způsobem bych vygeneroval zpoždění 4 mikrosekundy. Tady by asi stálo za to ještě připočítat dobu výkonu těch samotných instrukcí BCF, BCF. Záleží, v jaké části toho instrukčního cyklu se ten daný pin nastaví nebo vynuluje, ale to už je mimo naše úvahy. Prostě asi každý chápe, že když instrukce NOP trvá 1 mikrosekundu, tak takto 4 NOPy za sebou se budou vykonávat 4 mikrosekundy. To je sice hezké, ale má to omezené použití. Velice často chceme rozsvítit například světelnou diodu nebo vygenerovat nějaký akustický tón. No a pokud byste dobře počítali, tak abyste vyrobili zpoždění 1 milisekunda, tak byste těch NOPů potřebovali 1000, což je neúměrně velký počet, takže přecházíme k dalšímu typu smyčky, a sice k takzvané středně dobé časové smyčce. Jak jsem už říkal, tak se používá v případě, že by nám ten počet NOPů vycházel neúměrně velký, to znamená pro desítky až stovky mikrosekund. Musíme tady využít už jiný trik. A podstata této středně dobé časové smyčky stojí na odpočítávání daného čísla do nuly. Představte si, že budu počítat 200, 199, 198, 197 až 2, 1, 0 a poté 0 z té smyčky vyskočím. Asi tušíte, že takovéhle odpočítávání má relativně jednoduchý algoritmus a velmi zjednodušeně řečeno zabije nám hodně dlouhý čas. Ano? Tak. To znamená, algoritmus tohoto odpočítávání je opravdu velejednoduchý. Nejdříve si musíme vzít číslo, které budeme odpočítávat. Ovšem my víme, že čísla musí být umístěná v registrech. Jsou to vlastně hodnoty, které se během toho odpočítávání mění. Já mám na počátku 200, ale během té smyčky se postupně z té dvoustovky stane 192, 198, 197. Takže je jasný, že toto není konstanta po celou dobu toho výpočtu, ale je to vlastně konstanta jenom na začátku. A jestliže tedy jde o proměnou hodnotu, tak musí být umístěná v registru. To číslo, se kterým pracuju, je vlastně mezivýsledek nějakého výpočtu a podle dohody takovýto mezivýsledek patří do registru, který je teda samozřejmě součástí paměti RAM. Ten registr si nějakým způsobem pojmenuju. Budu mu říkat například čítač. To se dělá hned na začátku v hlavičce programu. Takže dál už se na ten registr neodkazuju adresou, ale slovem, který se mi líbí, slovem čítač. Tady podotýkám, že to nesmí být klíčové slovo toho assembleru, nesmí to být třeba totožný s pojmenováním nějaké instrukce. Tak. Takže dál budu vlastně dekrementovat obsah toho registru čítač, zkráceně řečeno dekrementuju čítač. A dále následuje podmínka rozhodovací, jestli ten čítač už je roven nule. Pokud není, tak to znamená, že jsem ještě neodpočetl do nuly a jdu na další dekrementaci. A pokud je roven nule, tak už můžu být spokojený, smyčka skončila a vyskakuju z ní. Takže tolik vývojový diagram a my se pokusíme sesadit vlastně tu část programu v assembleru, která bude tento vývojový diagram realizovat. Takže tady naznačuju, že jde jenom o část programu, program pokračuje na začátku, pokračuje samozřejmě i na konci. No, v první řadě zbývá upozornit na jednu věc. Odborně se dá říct, že ty procesory PIC mají takzvanou ortogonální architekturu. Ortogonální, asi víte, že má význam jakoby kolmý, no ale tak co v tom procesoru je kolmýho, že ano. Tady je to trošku v přeneseném slova smyslu. Ortogonální architektura znamená, že my vlastně tu konstantu nemůžeme dostat do toho registru v paměti RAM přímo nějakou jedinou instrukcí. My na to musíme jít ve dvou krocích. Nejdříve tu požadovanou konstantu načteme do V registru, čili v první kroku já si přenesu tu požadovanou konstantu do pracovního registru V a teprve ve druhém kroku ji přenáším z toho pomocného neboli pracovního registru V do registru v té paměti RAM. Samozřejmě nesmí jít o registr, který je
speciální funkční, to asi netřeba dodávat. Do univerzálního registru v té paměti RAM. Tak, takže těmito dvěma instrukcemi jsme zvládli první úkon. Teď se to zdálo docela složitý, jeden úkon dělám relativně složitě a je to zapříčiněný právě tou ortogonální architekturou. Nemusíte si tento název pamatovat, považuji to asi v tuhle chvíli za zbytečný. Tak, dále jsou před námi následující úkoly. Dekrementovat čítač a zároveň otestovat, jestli po té dekrementaci je čítač nula. Tady podotýkám, že dekrementace znamená odečtení jedné. My bychom samozřejmě to mohli dělat takhle ve dvou krocích, ale vždycky je dobré koukat se trošku víc dopředu. Když jdu po ulici, tak taky nekoukám jenom takhle těsně na špičku boty, taky se dívám víc před sebe. Takže podívejme se teď trošku víc před sebe a podívejme se, co budeme dělat. Nebudeme dekrementovat a zároveň se ptát, jestli je čítač roven nule. Toto je velmi časté spojení vlastně úkonů, a výrobce procesoru na nás myslel a připravil nám do instrukční sady instrukci dekrementace s následným testem nuly. My bychom ji uměli rozepsat do nějakých pomocí nějakých dalších instrukcí, ale máme ji už tady jako hotovou, takže tyto dva kroky zkusme vyřešit pomocí instrukce DCFSZ. Instrukce DCFSZ je poměrně obtížná a funguje následovně. Dekrementuje daný registr, zjistí, jestli po té dekrementaci je nula a když nula není, tak vykoná tu následující instrukci, v našem případě go-to, a když po té dekrementaci bude ten výsledek nulový, tak tu následující instrukci takhle přeskočí. Jo, čili pokud po té dekrementaci je výsledek nulový, tak se přeskakuje a pokud po té dekrementaci je výsledek různý od nuly, čili ještě jsme nedopočetli do nuly, tak se ta následující instrukce vykoná. Samozřejmě je tady důležitá syntaxe. Musím říct, co chci dekrementovat. Takže prvním operandem je název registru, který chci dekrementovat, v mém případě čítač. A druhým velmi zajímavým operandem je toto F. Výrobce nám nabízí dvě možnosti, kam uložit výsledek. A toto F vlastně představuje jakousi destinaci. Podívejte se, já mám v registru číslo, třeba tam bude to číslo 200. Já ho dekrementuju a dostanu 199. A teďko ten procesor takhle drží tu 199 a ptá se, kam ji mám dát. Mám jí dát do toho původního registru s tím, že ten původní registr pochopitelně přepíšu, anebo jí můžu dát taky do Včka, čili do toho pracovního registru V. Obě možnosti tento procesor umí a nabízí nám na výběr. My si dokonce vybrat musíme, my nemůžeme ten výběr nechat na procesoru. Kdybychom tady zvolili za tu destinaci V, což by se mimochodem označilo tím, že by se místo toho F napsalo malý dvojitý V, případně 0, tak by procesor ten registr sice dekrementoval, ale tu dekrementovanou hodnotu by dal do pracovního registru V, tudíž by se ten původní registr čítač nezměnil. Jeho obsah by se nezměnil. Takže byl by to příklad takový tý nepěkný, nekonečný smyčky, o který jsem řekl pozor na ní. Takže tady je velmi důležité dát správnou destinaci a přepsat vlastně tu hodnotu v tom původním registru. Čili z té dvoustovky už se stane 199 díky této destinaci. Ta dvoustovka jakoby nenávratně zmizí, ale to nám nevadí, protože my skutečně odpočítáváme tady do nuly. Následuje instrukce go-to, to znamená, kam máme jít. No a dokud jsme neodpočetli do nuly, tak se vlastně vracíme zpátky na tu dekrementaci. Čili sem dáme nějaké návěští, opět si vymyslíme slovo, pokud možno slušné a smysluplné, a hlavně to nesmí být slovo klíčové, a toto slovo napíšeme do první kolonky před tu danou instrukci, kam máme jít. Překladač samozřejmě odpočítá a té smyčce pak přiřadí adresu v té programové paměti.
No, všimněme si, že tady ten oběh trvá 3 instrukční cykly. Instrukce GoTo je totiž záludná, ta trvá 2 instrukční cykly. Instrukce DCFSZ, pokud nepřeskakuje tu následující instrukci, tak trvá 1 instrukční cyklus, čili toto kolečko trvá 3 instrukční cykly. No a pokud ta konstanta bude dostatečně velká, já zanedbám tady to plnění registru a čas na to vyskočení z té smyčky, tak můžu říct, že to vlastně trvá celá ta smyčka 3x k instrukčních cyklů, čili v mém případě 3x k mikrosekund. Tady prosím vás za to k nedávejme nulu, protože po dekrementaci té nuly bychom měli 255, bylo by to zbytečně komplikované. Uvažujme, že za to k dáme nejvyšší číslo těch 255 a dostaneme nějakých 765 instrukčních cyklů, čili 765 mikrosekund zpoždění. To k samozřejmě můžete dát menší, můžete dát 10, 150, jakékoliv číslo, co dáte do 8-bitového registru a dostanete ty doby kratší. Čili volbou toho K vlastně volíte zpoždění té časové smyčky. Samozřejmě tento přístup už je daleko elegantnější, než vypisovat 760x NOP, ale pořád se nám nehodí pro zpoždění, která mají trvat milisekundy a desítky milisekund. Pro tato zpoždění používáme nejdelší časové smyčky, kterým se říká taky vnořené. Takže někdy se označuje jako vnořená časová smyčka. Tak. A její myšlenka je opravdu zase jednoduchá. My chceme mnohonásobně zopakovat tu modrou předchozí časovou smyčku. Čili představme si, že to, co jsem teď napsal v assembleru, je nějaký blok programu, který spozdí třeba, vymyslím si při vhodné volbě, o 500 mikrosekund. A jestliže já tento blok 100x zopakuju, tak mám zpoždění 50 milisekund. Teď zanedbávám čas na nějaké případné přechody v tom programu, plnění registrů a tak dále. Tak, takže myšlenka by měla být jasná. Omlouvám se, teď jsem si tady něco vymazal, co jsem vám chtěl ukázat, ale nevadí, za chvilinku doplníme. Mnohonásobně zopakujeme tu modrou smyčku z Bčka. Strašně by se nám líbilo, pokud bychom měli v tom programovacím jazyce cyklus for, ale ten tam samozřejmě není. Takže musíme si poradit jinak. My si ten cyklus for musíme vyrobit. Abychom si ho vyrobili, tak potřebujeme nějaký jiný registr, který budu třeba značit čítač 1 a do něj uložím konstantu 1. Logicky pak plyne, že ten registr čítač 1 a konstantu 1 nebudu používat v tom modrém bloku, k tomu až za chvíli. Tak, tohle jsem udělal na začátku. Pak přejdu na ten blok, který chci zopakovat. Obecně tím blokem nemusí být jenom ta modrá časová smyčka, může jim být cokoliv, co chcete zopakovat. A následně tedy dekrementuju ten čítač, zeptám se, jestli je roven nule. Pokud ne, tak se vracím zase sem do tohoto místa, zase se vracím vlastně na začátek toho bloku, který budu opakovat, proběhnu blokem, dekrementuju čítač, zeptám se, jestli je nula. Toto udělám vlastně konstanta jednakrát, no až to, tento blok se konstanta jednakrát zopakuje, tak se ten čítač 1 odpočte do nuly a já tady z té rozhodovací podmínky už vyskakuju. Když jsem si to takhle rozložil na tu červenou a modrou část, tak už by nemělo být obtížné zapsat ten program v assembleru. Proč? Protože tu modrou část jsem si připravil minule. Tu modrou část budu tupě opisovat. Takže prosím vás, prvním úkonem je naplnit čítač 1 konstantou 1. To už víme, jak se dělá. Tady máme movlv konstanta 1, movlv f a operandem toho movlv f je registr, kam tu konstantu přenášíme, čili čítač 1. Ano, upozorňuji, že toto je jedno slovo, toto je jeden operand. Tak, teďko přichází ten modrý blok, který tupě opisuju.
To znamená, podívejme se ještě na něj, nechme si ho chvilinku tady a zdůrazňuji, že tady půjde o jiné konstanty a jiné čítače. Já už tady budu mít konstantu 2, čítač 2, to znamená, musím nějakým způsobem tedy odlišit, zda jde o čítač 1 nebo čítač 2, jsou to dva různé registry, takže zde bude tupě obsáno movolov konstanta 2, movolov čítač 2, dekrementujeme čítač 2, jdeme zpátky na tu vnitřní časovou smyčku, takže to je ten blok tupě obsaný z toho předchozího výkladu, pouze tady značím konstanta 2, čítač 2. No a následně dokončíme ten náš cyklus, dekrementujeme ten čítač 1, samozřejmě zase ukládáme do původního registru, čili tady musí být ta destinace malý f. No a dokud jsme neodpočetli do nuly, tak jdeme vlastně na začátek toho modrého bloku. To jste asi tady viděli. Tento přechod je vyjádřený touto instrukcí go to vnější. No a když vlastně zapíšeme takhle do sebe, tak jsme v cíli. Tady náš program začíná, tady pokračuje dále a máme vnořenou časovou smyčku. Samozřejmě tuto vnořenou časovou smyčku budete psát jednou barvou, červenou a modrou jsme použili pouze na rozlišení. Je před námi malá otázka, kolik asi tato vnořená časová smyčka trvá instrukčních cyklů. Takže opět velmi jednoduše, když ta vnitřní trvala třikrát konstanta 1 a ta třikrát konstanta 2, tady jsme vlastně odvozovali od té konstanty 2 a to celé se zopakuje konstanta 1krát, tak to vynásobím konstanta 1krát a toto je počet instrukčních cyklů, o které nás spozdí ta vnořená časová smyčka. Znovu říkám, je to nepřesné, zanedbávám tady nějaké ty přechody, plnění registrů a podobně, ale pro orientační odhad stačí. Když si za obě ty konstanty dáte nejvyšší možné číslo 255, určitě dopočtete počet instrukčních cyklů, který můžete touto smyčkou realizovat. Spočítáte počet mikrosekund, to je velmi jednoduché a myslím si, že převést na sekundy asi také umíte. Takže pomocí této vnořené časové smyčky už umíme vyrobit nějaké třeba jednoduché bliknutí LED, které může trvat 50-100 milisekund. Tak, děkuji vám za pozornost.